Čau! Taky máte nutkání ještě předtím, než začnete pařit nějakou hru, jakože fakt pařit, tak dělat v tom titulu něco, co absolutně nedává smysl. Jestli jo, tak jste na správné adrese, protože dneska si ukážeme 6 věcí, které dělá každý hráč předtím, než začne doopravdy hrát. Jdeme na to! I když PlayStation nenabízí moc grafických ani jiných nastavení, tak stejně mám vždycky, když zapnu hru, tak první, co jít do nastavení a všechno to tam totálně měnit. Brníme se nastavení. Takže titulky si dám český. Umím anglicky, umím, ale prostě si chci to víc užít, takže si dám český. Zvětším si je, maličko si je možná zvětším, protože jako vidím dobře, ale když už to jde, jako nebejvá to ani, jo, takže si je zvětším. Invertovat ovládání, ha, blbost, určitě si to nedám. A co se týče tohle, tak to si taky změním, tohle si samozřejmě taky změním. Quality mod nebo performance mod? Zkusím quality a když tak to změním potom, jo, dobrý, to ještě pak změním. Tohle si dám minimálně 7, R2, budu střílet R2. Jo, tak, jo, dobrý, jo, jo. Dobrý, tak jo, hele, asi to je všecko, můžeme hrát. Pokaždý, když zapnu hru z prvního pohledu, tak musím zjistit jednu věc. Co si děláš srandu, že nevidím ani kotníky? Tepi! Takže on nemá prsty, jo? On nemá prsty, jo? Vypínám. Úplná lahutka, kterou nesmím nikdy za žádnou cenu vynechat, je zkoušení takzvaných neviditelných zdí. Chceš po mně, abych šel rovně? Chceš po mně, abych šel rovně? Ale já půjdu doleva, kamarádičku. A! Nejde to, blbost. Tak jo, tady zkusím jet. Po silnici? Ne, vezmu to doprava dopřový. Restart! Jasný, vracečka. A co takhle skok přímo dolů? OK, tak to jde. Nevím jak vy, ale já často přemýšlím nad tím, co se asi odehrává v hlavě NPCčkám, který se mnou hrajou. Co asi jako budou dělat, když já nepůjdu tam, kam oni chtějí, abych šel, anebo když... Sorry, hoši, já teď to do vás nakropím, protože nemějte mi to za zlý, ale potřebuju to zkusit. Tak ukaž. Konec mise. S příchodem fotorežimu do 4K her je občas těžký prostě vzít ovladač a pobíhat a hrát, protože to vypadá tak úžasně a to chce prostě fotku. Hej, to vypadá tak úžasně ta hra, to je neskutečný, kam se to posunulo. To musím vyfotit. A já to, tak tohle to musím taky vyfotit. Hej, tohle až pošlu Honzovi. Hej, a tohle to, tak to je jako fotka. Fotka minimálně. Ale tady opravdu bacha na to, já z vlastní zkušenosti vím, že pokud budete pořád fotit a všechno jako vypadá, všechno vypadá super, ale pokud budete pořád fotit, tak to ovlivní opravdu to hraní a je to pak trošku takový jakože úplně nic moc. Další věc, za kterou nás asi vývojáři úplně nemají rádi, i když dneska už to asi hodně jako je ošetření, je takzvaný zkoušení waypointů. Jo, takže ta hra mi říká, ať jdu jako do dveří, jo. Ale co když jsi do skříně? Jo, lovit jelena, to by se ti líbilo, co? Ale já chci zpátky do baráku a pořád se tam prohlídnout. A když už to nepůjde do baráku, což nejde, jo, jasný, že to nepůjde, že jo, tak půjdu aspoň za barák a budu zdržovat, protože proč mám tam, kam chce po mně ta hra, to bych nebyl pořádný hráč. Díky za zhlídnutí tohohle videa. Do komentářů mi určitě napište, co děláte vy předtím, než začnete doopravdy hrát. Já teda doufám, že nejsem jediný člověk, kdo se v tom tak strašně jako šťourá a že si to třeba i ty. Pokud se vám video líbilo, tak ho lajkujte, sdílejte a odebírejte nás. Uvidíme se zase příště. Čau. Hej, proč nejde tohle přeskočit, prosím. PlayStation.